Takže já vás zdravím u nového videa. Dneska tady máme další pojezd po dlouhé době. A je to fakt jako hodně po dlouhé době, něco konečně natáčím jako na YouTube. Jako já jsem teďka fakt hodně dlouho nenatáčel. Protože jsem řešil jako hodně, ale že fakt hodně věcí. Co se týče kamer a mikrofonů a všeho možného. Protože jsem řešil, že nějak jako asi budu šetřit na nějaký GoPro pořádný. Jako nevím, třeba 11, že budu šetřit a pořídím, aby prostě byly lepší videa. Nějakou tu redukci k tomu samozřejmě. A nějaký kvalitní jako mikrofon, jo. Jejda! Lesák! Tak teď... Počkej, já zastavím a já mám jakože nic, jo, když tak ujedem. Takže přemýšlím jakoby... Počkej, já si to stejně chcípnu. Já potřebuji zkontrolovat, tam mám benzín. Docela dost. Já mám teď jenom... Dobrý, on jede do prdele. Jede do prdele. Já tam byl lesák, já jsem tam chtěl teďka jet. Já jsem tam jakoby teďka chtěl jet do toho pole. Do pole, do lesa. Jau! Já jsem teďka chtěl jít do toho lesa. A on tam byl lesák. Tak ještě, že jsem tam jakoby nejel, no. Kdybych tam už jel, tak jsem v prdeli. Ne, prostě na hovno. Tak. Jedu schválně pomalu, jako já fakt jezdím teďka pomalu. Nebo jako takhle, když nenatáčím video, když jakoby nenatáčím, tak jezdím jako rychlejc. Ale když natáčím, tak musím jezdit takhle pomalu, prostě na tady ty nízké otáčky. Vlastně kvůli tomu, aby ten zvuk jako byl nějak jako trošku aspoň srozumitelný, jo. Protože kdybych jezdil jakoby takhle. Tak si myslím, že mám teďka asi odpadly uši, jako. Nahoru to pošlem. Pojedem v klidu. Tak, jako já přemýšlím, že to třeba za volbičkou jako ji naštívit, víš co? Tak, když tak jako můžete mě třeba napsat do komentářů, jestli jste rádi, že jsem konečně teďka už něco natočil. Já pojedu tady tudy, že tam to strašně skáče. A já chci, aby ten hlas byl trochu lepší. Aby ten hlas byl takový srozumitelnější, takže pojedu tudy. Takže můžete mě napsat do komentářů, jestli jste rádi, jako že jsem něco takový po dlouhé době natočil, protože jako já jsem fakt rád, jako že jsem něco po dlouhé době natočil. Ne. Blázen. Dobrý, je tady močka. To vidím, vole. Já kvůli tomu mám asi jet, ty vole, já do toho nechci jet, ty vole, to je strašně na hovno. Ale tady ještě není, vole, tady ještě není, ale tady je, ty vole, vidíš to. Ne. No. Ty vole. Co řveš? No co val po mně, ne? Ty vole. Já jsem si myslel reálně, nebo nevím, jestli se mi to nezdalo, ale já jsem si reálně myslel, že po mně řval, kámo. Že co tady děláš, nebo něco takového jsem úplně něco takového jsem byl. Tam byly děcka, vole, nějaký. Já jsem to tam musel trošku projet, ne. Jdeš hůlit, kámo, protože prostě sledu, jo.
ty vole. To je jiný banger, kámo, to tady hulit. Ty vole. Já čekám třeba, až se mi tam někde smekne prdel a hodím hůbu. Já tomuhle normálně říkám, takový jako mini, prostě takový mini trénink prostě. Já tomu jako reálně říkám takový prostě mini trénink. Že tady prostě trénuješ jako, víš? Že tady prostě natrénuješ jako jízdu. Ty vole, tady mi to bavíš, tady ty, mně se tam úplně líbí tady ta zatáčka, jak je hnedka tady, za tady tím stromem, hnedka tady ta první, vole. Ta lidská. To je úplně top. Mám žízeň, ty vole. Ach jo. Proto jedeme rychle asi zase nahoru. Tak já jdu za babičkou asi, ale